Thank you.
číslem 103 Polonia, společnosti České dráhy ze směru Vašava Schodňa, pravidelný příjezd ve 12:19, přijel ke druhému nástupišti na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Horní, Břeclav, Vín, Majdling, Nýtrblišta, Prům a Termůr, Leobhauptbahnhof, Klagenfurthauptbahnhof a Villachhauptbahnhof. Pravidelný odjezd ve 12:20. Servis. Co čekam na to? Kolik je dneška? 16?